Lukášovi se špatně pokračuje, protože dal laťku hodně vysoko. Nicméně trochu mi nadhodil, protože taky máme hodně knedlíků a taky v QA. A proto jsem se rozhodl, že trošku pomůžu. A i když jsem, mimochodem možná, že mě znáte s firem, jako je Vendavo, Top Monks, někteří mě viděli možná v GMC, jak tady říkal kolega. A aktuálně jsem v roli Java backend vývojáře ve společnosti Zonky, jak už zaznělo včera mockrát. A rozhodl jsem se, že trošku pomůžu jako lidem v QA, s tím, že jsem se podíval na nějaké možnosti, jak testovat microservisy, které teď začínáme tam u nás používat. Tohle jsou spíš nástroje, taky se tomu dá říkat, že to je design, který je řízený kontraktem, kdyby se to překládalo do češtiny, já nevím, smlouvou, dohodou asi, já to moc překládat nebudu. To, na co jsem se koukal, protože to jsou spíš věci, které teď spíš my jako diskutujeme, řešíme, jestli do toho vůbec půjdeme. Máte někdo zkušenost tady s něčím takovým? Že by mi to někdo rozumluvil, nebo naopak mě potom navedl dál. Já jsem se těch hrál posledních 14 dní, takže tady jsem to spíš přinesl jakoby, možná k trošku i takové debatě. Našel jsem dva frameworky, které se tomu věnují, Pact.io a ve Springu taky něco s tím přišli, ale já budu povídat spíš, když tam budu mít nějaké ukázky, bude to zaměřené na ten Pact.io, protože to má navíc výhodu v tom, že to je ve více jazycích, není to jenom pro Java, i když ukázky budou v Javě. No ale pojďme na začátek. Na začátku byl monolit. My máme jeden obří monolit, Zonky se to jmenuje, a pomalu to řezáme, rozsekáváme to na menší kousky. Jako chtěli jsme to vylepšit, že jo? Chceme jít s dobou a nestačí prostě jenom tomu dát lepší ksicht. Je třeba prostě trošku jít dál. No a dnešní doba je taková, že z něčeho takového se vlastně dostáváte do něčeho takového. Jo, původně to byla jedna aplikace, která postupně se rozřezává. Některé kousky mají svoje databáze, některé ne, nějak se spolu povídají. Otázkou teď je, jak to otestovat. Máme nějaké unit testy, kdy testujeme uvnitř těch microservice kousíčky, jak jako fungují. Máme nějaké integrační, kdy potom testujeme, jak to funguje dohromady, což už je trošku náročnější. Tohle běží celkem rychle, to asi všichni víte. Tohle běží celkem pomalej, takže ne, integrační testy si ne každý vývojář spouští u sebe, až třeba potom někde, až se to buildí, tak najednou zjistí, mu přijde report e-mail, že třeba něco spadlo, což už je pozdě. Potom jsou třeba end-to-end testy, které jsou ještě náročnější, protože se musí rozjet celá aplikace, celý ten stack se musí rozjet, takže to trvá ještě díl. No a co nám ještě zbývá, ještě manuální testy, ale pokud chceme dělat rychlej vývoj, tak manuální testy tam s těma knedlíkama vůbec nedají. Jako jo. Chceme mimochodem releaseovat skoro každý den, taky jak často chceme releaseovat? Ideálně? OK. No ale my chceme třeba testovat jenom, jak si povídají spolu dvě microservisy. Jedna za druhou, jenom ten malinký úsek, nechceme úplně celý stack. Není potřeba, když děláme třeba jenom na nějaké části. Tak mezi ně vrazíme něco, jako je kontrakt. Ten způsobí to, že vlastně si povídá jenom ten náš provider, který poskytuje nějakou službu, s nějakým kontraktem. Za chvilku ukážu, jak se takový kontrakt může zapsat. To ta společnosti Deus, myslím, že si říkají, tak ten framework Pact, tomu říkají Pact file a jeho zápis potom vypadá třeba nějak takhle, já jsem si zkusil tady něco vměstnat. Je to nějaký jakoby JSON, kde máme nějaký název toho providera, co poskytuje tu službu, máme někdo, kdo to konzumuje, a máme tady nějaký, něco jako nějaký popis, něco, co očekáváme. To znamená, že voláme třeba nějakou metodu get na nějaké cestě a budeme očekávat, že nám to vrátí tohle. Dá se potom z toho využít, že z toho potom se stavíme třeba mock server nějakým způsobem. Ukážu taky. Jak ten Pact file nějak sdílet s ostatníma? Buď můžeme přes file systém, když jsem si to já zkoušel, tak bylo jednoduché na file systém, přes URL, nebo případně ten Pact nabízí něco, jako je takové jakoby cloudové řešení, Pact broker, což je celkem dobrá věc. Já jsem jenom zkoušel něco u nich, neskoušel jsem se to u sebe rozjet, ale když je potom těch microservis víc, tak to ukáže i takové krásné závislosti. Je vidět prostě, která microservisa volá kterou a ta vizualizace toho vnitřku taky potom pomáhá třeba s hledání nějakých problémů. No, jak jsem říkal, je to dobrý třeba k nahození nějakého mock serveru, třeba frontendář, nepotřebuje rozjíždět ten backend, který třeba ještě neexistuje, ale bude mít ten pact file, tu smlouvu nějakou nebo dohodu, ten zápis. A rozjede si úplně jednoduchým způsobem, prostě si nastartuju. Třeba když jsem to zkoušel já, tak jsem si nastartoval dockerovský image, ten container, a tam jsem tomu předhodil nějaký ten kontrakt, který jsem před chvilkou ukazoval.
to mi vrátilo, na kterém portu mi ten mock běží a já jsem se to mohl krásně testovat, že jsem se to mohl provolávat, aniž by nějaký ten backend existoval, nemusel se ještě vyvíjet, takže mě tam vlastně něčím nebrzdí, můžu vyvíjet dál klidně třeba frontend. Jak otestovat konzumera? Taky zase jednoduché, stačí nastartovat ten mock server, spustit testy. Tady jsem třeba zkusil nějaký jeden ukázat. Prostě si asertuju jenom to, co chci, jako aby, to, co očekávám, že by mi to mělo vracet. A máme nějaký výpis, schválně ukazuju chybovou zprávu, abyste viděli, jak vypadá, když něco neprojde. Protože když něco projde, tak to je v pohodě, to mám všude fajfky, že jo? Ale je dobré vědět, jak vypadá, když něco neprojde, abyste viděli, co nám to, jak hodně je to detailní ten výpis. Jak testovat providera? Zase spustím tu aplikaci, protože ji chci otestovat, takže teď pouštím ten backend, když testuju backend. A v Mavenu si prostě dám jenom pact verify a to mi třeba vrátí, když něco zase spadne, abych viděl, jak to vypadá, tak vidím tady přímo, kde je chyba, že očekávám třeba, že mi to bude vracet servisu bez mezery, že jo, a já to tam mám s mezerou. Jednoduše, nepotřebuju mít ten, takhle je to, tohle je vlastně kontrola toho, že ten backend opravdu dělá to, co potom ten frontend bude očekávat, anebo jiná servisa, co bude jako konzumovat ten můj. Tady už jenom na závěr, ten pact jsem si začal koukat napřed, protože to má využití skoro ve všech nejběžnějších jazycích, co se používají. Nevidím tady Elmo, ale to bude asi jako JavaScript. To je za ně všecko. Díky moc.